Dobrý den, rád bych vás přivítal na půdě Střední školy automobilní a informatiky. Věříme, že se v našich prostorách a v našich učebnách budete cítit dobře a že tento den pro vás bude přínosný. Budeme se snažit společně s AV Media k tomu přispět, jak jen to bude možné. Máme den plný inspirace pro ředitele a zástupce středních škol a tou inspirací to obvykle vždycky začíná. Je nějaký dobrovolník, kdo bude první? Výborně. Šup, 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 šup. Všichni si to vyzkoušíte, jaký dokážete vyvinout tlak. Máte z toho radost? Najdu odvážlivce, kdo si vyzkouší tu první pomoc. Posaďte se, ono z toho může trošku zamotat hlava. Tak, chce si to někdo vyzkoušet? Naším dnešním cílem je inspirovat. Inspirovat ředitele k tomu, jakým způsobem se může vyvíjet výuka na jejich škole v těch nejdůležitějších odvětvích. Můžeme si zde vyzkoušet na jednotlivých stanovištích se podívat do virtuální reality. Je to zařízení, které slouží pro simulaci svařování, ale v bezpečném prostředí. Ty kroužky vás navádí, abyste měl správnou pozici toho hřáku. Model se napasuje na kosku a jak já kosku přiblížím, oddálím, rotuju, tak pracuji právě s tím 3D modelem. Máme tam i tu haptiku, propojení na externí senzory, tak tohle je takový nejvíc, co jde. Na trenažéru Ten Star můžeme se dostat na staveniště a ovládat bagr, buldozer a nebo velký nakladač. Tak a je to reálný stroj, to znamená přímé nejdřív nastartovat, se to musí postupně po částech odebírat červenou hromadu tamhle dozadu do té modré prohlubně. Účastníci našeho setkání si mohli vyzkoušet také technologie na měření v přírodních vědách. Čím hloubš to strkám, tím větší tlak to vyvolává, jo? Můžeme měřit tlak, můžeme měřit pH a v podstatě těch veličin, který můžete sledovat, je v současné době asi 70. Co se týká robotiky, máme možnost si vyzkoušet, jak ty malé robotické stavebnice. Dají se z ní stavět roboty, ale dá se z toho i postavit kompletně výrobní linka. Až po tu nejsložitější průmyslovou robotiku, kde už opravdu si můžeme naprogramovat velkého klasického robota. Můžeme si zde vyzkoušet také digitální jazykovou laboratoř. Díky technologii jazykové laboratoře vyučující, ale i žák vidí progres během celého roku. Zlepšení v jazykové laboratoři je měřitelné a můžeme ho krásně dokázat. Nám často řekli, ale já jsem se vlastně nic nenaučil za ten rok. A my řekneme, fajn, tak se pojď podívat, jak jsi mluvil v tom cizím jazyce v září a jak mluvíš teď v červnu. Už nyní z ohlasů účastníků vidíme, že digitalizace a technologie ve výuce dávají smysl. A těšíme se, že na některé z dalších akcí se potkáme právě i s vámi.